A je odstartováno. Tak a čas slovenských žen 40 sekund, 31 setinek, krásný čas slovenských žen. Slovenské ženy už se na základně balí, vystřídají je hrváčovské ženy. No a mnozí z vás možná zpozorovali, že kromě přehlídky hasičské techniky z Boduze Rváčova dorazilo ještě jedno historické vozidlo. Je to lehký nákladní automobil Praga AM4. Je to automobil, který byl vyroben v roce 1931, původně pro Lomnici nad Topolkou, pro Lomnické hasiče. Do Lomnice se dostal na pije a s tím hasičům do Zámezí. Dnes přijel jsem k nám na Rváčov. Až si automobil odpočine po pro něj docela dlouhé a náročné cestě, zhruba kolem 3 hodiny, tak pro děti bude připraveno svrcení tímto historickým vozidlem. Jak jsem říkal, vyrobeno bylo v roce 1931. Má řadový čtyřdobý kapalinou chlazený zádní čtyřválcový motor. A výrobce je Českomoravský Kolben Daněk Raga. Na základě se nám skutečně připravují rváčovské ženy. Uvidíme, jaký čas budou mít ony.